Ahoj, vítám tě u dalšího videa ze seriálu Technologie kryptoměn. Minulý týden jsme se dívali na různé možnosti, jak pasivně vydělávat další a další kryptoměny pomocí různých služeb okolo stakingu, jako staking as a service či staking poolu. Na to bych chtěl navázat ještě jednou rozhodně zajímavou věcí nebo možností, jak nechat své kryptoměny vydělávat další. Konkrétně, jak už asi vidíš podle videa, si tedy rozebereme lending, neboli půjčování kryptoměn. Zde máme hned několik možností, jako klasické peer-to-peer -peer půjčky, kde maximálně existuje nějaký centrální poskytovatel, což vlastně znamená podobnou službu jako třeba známé zonky, kde lidé půjčí lidem, akorát teda v kryptoměnách. Další možností je takový mix, kdy lidé půjčují burze nebo s využitím burze jako prostředníka vlastně proto, aby půjčili lidem, kteří obchodují na páku. Třetí, kterou se dnes budeme zabývat, je tak, kdy lidé využívají své kryptoměny jako zástavu k tomu, aby si půjčili klasické fiat měny. Těmi chtějí zase pokrývat své náklady bez nutnosti vybírat kryptoměny. Nejdřív ale nějak obecně a trošku z historie, Nechci úplně rozebírat to, proč si vlastně lidé půjčují a jak dlouho tomu tak je, ale spíše se zamyslím nad tím, kolik v posledních letech výdáš různých online půjček nebo poskytovatelů online půjček. A jak se zdá jednoduché si v dnešním světě peníze v pár kliknutích půjčit. Navíc se rozvíjejí zmín, zmíněné peer-to-peer -peer půjčky, které taky nevypadají, že by měly nějak vymizet. S boomem okolo kryptoměn, které hodně šlapou do zelí tradičním finančním institucím, snad ve všech oblastech jejich činnosti, proto není divu, že i projekty na blockchainu začaly targetovat právě půjčky a biznis okolo nich. Další věc je tak, kolik lidí enormně zbohatlo na kryptoměnách a kolik si ještě myslí, že zbohatne. Spousta lidí drží poměrně značný majetek kryptu, ale očekává, že vlastně jich zhodnocení a taky nechce nějak vybírat nebo prodávat. Tradiční banky se ale pravidla na zástavu v kryptoměnách netváří úplně nejpřívětivěji a taky se není čemu divit se jejich volatilitou. Na druhou stranu jsem ale slyšel i o lidech, kterým se to povedlo, kdy svůj majetek dokázali například screenem z blockfolia a podobně neprůkaznými věci. Ale to si myslím, že bude jenom výjimka. Schválně, řešil už někdo z vás dokazování kryptomajetku ve vztahu k půjčkám a podobně? Ať si tedy o kontroverznosti půček, či zastavování kryptoměn můžeš myslet cokoliv, rozhodně jde o věc, která své důvody má. První podobné služby nějak oficiálně dotujeme třeba až k roku 2013, kdy vznikl projekt BitBond, který může z aktuálnějších novinek znát třeba díky jejich prvnímu německému STO. Opravdový boom okolo lending platformem ale přišel až s ICO z roku 2016 a 2017 a hlavně následným hypem a propadem v roce 2018. Spousta lidí totiž tento propad prováhala a zůstala s nakoupenými kryptoměnami, které značně ztratily na hodnotě. Jelikož pak čekali obrovské zisky a ne ztrátu 90% z hodnoty svých prostředků, mohli se pomalu dostávat do horších finančních situací. Na druhou stranu asi všichni chápeme, že prodávat v 90% ztrátě není rozhodně příjemné. Několika hlavním poskytovatelům se tak povedlo dostatečně zmarketovat a vypiplat své služby, kde stačilo prokázat svůj kryptomajetek a zastavit jej na základě této kryptozástavy, kdy vlastně stále predikujeme to, že bude růst, tak si půjčit ve fiat měně a splácet své pravidelné účty v ní. Jak jistě víš, od té doby se nám krypto zase trochu zmátořilo a tak není divu, že se obliba těchto služeb nesnížila, spíše naopak a do tzv. lending produktů vstupují giganti jako Binance a další. Když už jsme ale u burs, nebylo by fér zde už z historie nezmínit půjčování kryptoměn právě na burzách. To vzniklo s rozmachem margin tradingu, neboli obchodování na páku, kdy třeba známým příkladem je Polonex. Zde samozřejmě za úrok můžeš nabídnout ostatním traderům své prostředky k tomu, aby díky něm mohli obchodovat na páku. Celkové ale půjčky a zastavování kryptoměn znamenaly opravdový game changer, kdy vyřešili obrovský problém spousty jejich uživatelů a hlavně hodlerů. Těm totiž dali možnost vlastně využít svých prostředků a to i bez toho, aby je likvidovali. Z dalších důvodů jejich rozmachu stojí dle mého za zmínku právě jednoduchost takových půjček. Zástavy, které mohou představovat nejen kryptoměny, ale i jiné aktiva zaznamenaná na blockchainu. Či opravdu zajímavé úrokové sazby pro ty, kteří své kryptoměny zapůjčí? Než se potom pustím ke konkrétním případům, rozhodně bych chtěl zmínit to, že se jedná o velice riskantní oblast a každou půjčku, kterou poskytuješ i přijímáš, bys měl mít stoprocentně promyšlenou. V současném světě kryptoměn bys měl mít i výrazně lépe promyšleno to, jakého poskytovatele lending produktů vlastně využiješ. Na druhou stranu, stejně jako se stakingem z minulého videa, pokud už držíš své prostředky na burze jako Binance a opravdu v ní důvěřuješ, proč je na tom aspoň nezhodnocovat? Nevidím to sice úplně jako ideální přístup, ale na druhou stranu věřím tomu, že zrovna v případě třeba zmíněné Binance bude riziko alespoň krátkodobě opravdu dost nízké. Pojďme ale na jednotlivé případy. Hned jako první jsem si vybral Celsius Network která je sice oproti ostatním asi trošku mainstreamově méně známá, ale její obv, jako díky svým objemům tak představuje market lídra a perfektně ilustruje rozmach půjčování kryptoměn. Zrovna včera oznámila to, že překonala hranice 4,25 miliard dolarů v přímo v půjčkách, čímž toto číslo od začátku roku zvýšila o více než 93%. I na základě podobných statistik vstupu Binance a dalších, tak někteří jako třeba autor tohoto článku, označují kryptolending za nejrychleji rostoucí odvětví světa kryptoměr. Celsius je pak zejména zajímavý v tom, že až 80% ze svých zisků rozděluje zpět mezi komunitu, tedy hodledy jejich tokenu. Z dalších zajímavých projektů bych pak určitě rád zmínil Nexo Assault. Nexo vzniklo v roce 2017 ve Švýcarsku a je bekováno známou fintech společností Credisimo, která se pišní více než deseti lety zkušeností v této oblasti. Zajímavostí je třeba i to, že se akce této společnosti veřejně obchodují na burze, což zase přidává další kreditibilitu. Na Nexu je potom možné využít jako zástavu hned několik nejkapitalizovanějších kryptoměn a nabízí přes 45 fiat měn, ve kterých si můžeš půjčit. Salt potom vznikl v roce 2016 a běží na blockchainu Ethereum. Jeho název je vlastně zkratka pro Secured Automated Landing Technology. Zde je zajímavostí to, že uživatelé musí pro využití jejich služeb držet alespoň nějaké salt tokeny, které pak lze stakeovat, kdy staking snižuje uživatelům jejich měsíční splátky. Z dalších projektů za zmínku stojí třeba i BlockFi či CoinLoan. A všechny tyto zmíněné projekty cílí převážně na klienty kteří chtějí využít svých kryptoměn jako zástavy pro získání půjček ve fiat měnách. Takovou specialitkou z této kategorie je ještě podle mě Finwale X, která jako kolaterál umožňuje využívat i třeba vybavení přímo ze světa počítačových her, konkrétně z vašeho inventáře na Steamu. Díky propojení s projektem Vex, Volt Asset Exchange, navíc i s tokenizovanými nejen herními aktivy, právě na jejich platformě. Jako druhý typ se pak podíváme na věc, které si už v posledních měsících mohl všimnout na Binance a v minulých letech dokonce i na těch jiných burzách, jako právě zmíněný Polonex. Uživatelé tady tedy půjčují dalším uživatelům k obchodování na páku anebo k burze k pokrytí nějakých operačních nákladů. Až do vstupu Binance to ale nebylo zas až tak jednoduché. Využívalo se dost botů a taková širší kryptoveřejnost těchto služeb moc nevyužívala. Binance však tuto možnost zautomatizovali, přidali garanci zisku a svůj centrální dohled. Konkrétně v současnosti nabízí dva produkty, a to Flexible Deposits a Fixed Deposits. U těch flexibilních je výhoda, že si můžeš své kryptoměny kdykoliv vybrat, ale nabízí nižší úroky. Počet kryptoměn, které takto Binance přijímá, je potom limitován denně, a tak třeba teď vidíš, že Binance Coin a Bitcoin už půjčit nejde. USDT a BUSD ale ano. U těch fixovaných pak musíš své kryptoměny přímo uzamknout právě pomocí Binance Lending produktu, a který taky najdeš přímo na Binance webu. Ale celý postup není nějak složitý. V současnosti jsou ale všechny vyčerpány a tak prozatím není možné se jich účastnit. Nabízí ale opravdu zajímavé úroky, kdy se půjčka v Binance Coinech vyšplhala až na 15% roční úrok, což je opravdu extrémně vysoké číslo. Navíc, když Binance nám tady funguje jako hlavní garance toho, že tento úrok opravdu dostaneme. Takovou třešničkou na závěr u Binance je i to, že tyto prostředky v lending produktech se v případě Binance Coinů počítají i do jejich loterie na launchpadu. Takže vlastně ve snapshotech, které vlastně screenují to, kolik máš Binance Coinů, a jestli se dočkáš nějakých lístků v loterii, tak mezi tyto, tyto držené prostředky se počítají i tvoje Binance coiny, které máš právě v produktu landing. Díky tomu máš šanci si vydělat další coiny z airdropu, nebo alespoň získat lístky s možností nákupu nových kryptoměn na Binance. Tím bych to dneska zakončil, doufám, že jsem ti tohle téma trošku osvětlil a nastínil ti různé možnosti, které v této oblasti vidím. Bylo to ale takové dost obecné, stejně jako video předtím. A tak jestli tě to zajímá více, určitě napiš do komentáře a můžu zkusit zpracovat třeba video nebo videa na téma srovnání landing platform či staking poolů a dalších. Jinak ti děkuji za pozornost a vidíme se zase u dalšího videa. Ahoj.